jsme po velké bitvě tady s Ježíbavou, která teda přežila tak, stejně jako my, ale je na tom hůř než my, protože my po bitvě s ní jsme byli ještě přepadeni Hamou, myslím, že jo. Ten nám teda taky zavařil a my jsme sotva byli schopni ho porazit a uniknout. Přišli jsme skoro o polovinu armády. Některý i pojmenovaný jednotky, zachránil nás v podstatě Ferda tady s kukačkou, náš orlík a drak. A ty valerianské sestry, to byly takové hlavní síly, které tam vybojovaly to vítězství. My jsme přišli i o hrdinu, sakryš, vidíte to. A kopíníky nějaký, lučišníky asi, driády, no, je toho dost, o co jsme přišli, a zdar Michaluli, s kým ještě můžeme se hýbat, ale s naším pokladníkem tady, Siton Iril na jihu. A heleme se 10 tisíc. Gilgalion se tady snaží nějakým způsobem dostat se ze spáru temných elfů. Shagrat, že bychom ho jej vyplenili. My máme úkol, už nemáme úkol, my, ne, máme Nagrar obsadit na jedno kolo, což samozřejmě nestíháme, ono to má hradby a slušnou obranu a s tímhle s tím tady dostáváme zabrat s přirozenými ztrátama, takže to vůbec nepřipadá v úvahu. Tohle to by ovšem ten Dargot, ne, to Shagrat připadal docela v úvahu to dobít. Si myslím, bychom mohli to zkusit. Jenom přemýšlím, jestli spojit ty jednotky. A nebo si to nechat takhle. To spojíme asi. Já to spojím. Spojíme, co se spojit dá, něco necháme rozpojeno. Co můžeš spojit dnes, nespojuj zítra. Jak říká staré Warhammer přísloví. Takhle by to mohlo stačit, teoreticky máme silný regimenty, zkusíme to dobít a oni, koukám, chtějí, no nechtějí, ale bude zajímavější boj asi, to vybojujeme. Kde pak máme, na jakém terénu budeme bojovat? Jo. Jsme na kopci, to je docela fajn. Si to vybojujeme a uvidíme. Co? Jaký budeme mít ztráty? Já si nemyslím, že bychom měli tak zase extra velký ztráty, když je fakt, že ta Ježibaba nám může zavařit. To je proč oni mají tak vysokou rovnováhu sil. No my i když utočíme, tak se budeme bránit. Nazdar Hambalado. Budeme se bránit. Vyprovokujeme je našima šípometama a oni pak přijdou a my dorazíme. Jo, počkej, to není kopec, to je naopak. Aha, ok, tak nic, zrada. Jsem myslel, že to je kopec. Jo, my tady s ním vlastně máme docela dost jezdců, co? Kteří jsou ty střelci tady? Byste ho ši mohli. Illyrian Reavers. Illyrian Archers. Jsi poprvé na Twitchi docela divný. Říkej mi Michal, dobře Michale. Co ti na tom přijde divnýho? Tak pro zajímavost. A kopínky dáme sem. Kopínky dáme sem, hlec.
čišníky. Ano, jsem hlec. Tyhle ty jsou docela fight, že to je taková smíšená pěchota. Že hoši neumějí jenom máchat tím svým kopím, ale umějí taky natáhnout luk. Tětivu luku. Tak, naše bílí lvy, jsou to bílí lvy, že jo? Jo, no, nebudeme říkat chrasé štít, tak divný slovo. Bílí lvy prostě. Naše bílí lvy, naše pěchota. Šlechtice dáme takhle do zádějíc, jenom aby držel morálku, protože nechci jej úplně dávat někam dopředu. Ty jsi kouzelník, ale ty můžeš jít dopředu. Ty půjdeš dopředu, budeš vrhat kouzla. Co je tohle? Jo, doplňování magie zvedá, OK. A Eagle Claw. Vy můžete jít sem, hoši. Nazdar, Romariusi. Ten chat, slyšet odpověď v reálném čase. To je právě na tomto hezký. Že si s dotyčným můžeš reálně popovídat. Nemusíš čekat půl dne, nebo den, nebo týden na odpověď na YouTube, která ani v podstatě nemusí přijít. Tak, ty jsou zase na ně ani nepodíval, jsou docela pěkný. Akorát těch lvů muselo zemřít asi docela dost, než udělali ty své kožíšky. Dobrá. Mimochodem, kam máte dostřel? No, takhle, vás už tak posuneme. Jo, oni jdou na střelce palte, ono to zasáhne i ty vzadu. Oni jdou sami. Nenechají se pobízet. Je to hezký, ale divný. Divný to jenom, protože jsi tady poprvý. Až tady budeš pár let, tak to, jak ti to přijde úplně normální. Hoši, ale na tohle máte střílet, ne na tohle. Možná bude lepší pálit sem, protože to zasáhne víc. A už jsou docela blízko, oni se rozeběhli. Oni se s tím nepárali a my se s tím taky párat nebudeme. Pojedeme semhlec. Vy jste střelci, vy můžete jet semhlec. Vy palte na ně. Vy dva regimenty palte přímo na ně. Vypalte na ně a vypalte taky, soustřeďte palbu na ten regiment, ty. Tam mrzkní kouzlo. Ty umíš taky něco? Neumíš, ty umíš jenom blbě přihlížet. Lehce přestřelil. To jste nečekali, co? Čekali. Přepnout na kopíjíky. Pozdě. OK. Se roztáhněte. Tak. Ty pod sem. Pojďte sem. Střelci, pojďte sem. Vy, pojďte zpět. Ty pal sem, hlec. Tak. No tak se označ, pojďte, hoši, jezdci, pojďte, jdeme. Sem. Už je po bitvě. Ne, pauza, pořád. Přestaňte to. Vy na blízkost. Tak, naši střelci. Nepotřebujeme. Dobrá. Ty pojď sem. Vy jestli hezky vyjeďte zase zpátky. A zase zajďte dovnitř. Toho hrdinu bychom potřebovali sejmout, ale ten můj hrdina... Ale tady máme ještě dva regimenty chraseřských lvů, tak můžeme je poslat taky do boje.
Ty už máš ty sekerníky, já za elfy jsem dobil teprve ten střet. Jo, už máme i lvy. Tak, je po bitvě, my to nemusíme dojíždět, protože to je jenom dobývání, takže armáda bude zabita tak jako tak. Střelce jsme hlavně eliminovali krásně, jeden zabitej pouze a nula zabitej. A jízdu taky víceméně. Paráda. Se mi to líbí. Tak, to vypleníme, to sídlo. To nám přidá zase nějaký penízky, když já tam mám 27 tisíc, takže... Takže bych potřeboval extra peníze. Máme příjem 5 tisíc, ale to máme vlastně jenom díky tomu, že armáda Aleriel je v takovém stavu, v jakým je, a i tady ten Gilgalion je na tom špatně, takže budeme muset obnovit ty dvě armády trošku lepšíma jednotkama. Myslím, že už je máme dostupný. Se podívám ještě, jestli se nedá něco někde postavit. Případně vylepšit. Jaký draky? Jaký draky si postavíme? Sídlo obsaď a doplň si tam stavy. Nebudu obsazovat sídlo ani doplňovat tam stavy, protože to je nesmysl. Vzhledem k tomu, že to je uvnitř nepřátelského území a je zbytečný obsazovat jedno sídlo, který za chvilku stejně padne, protože s touhle armádou odjíždím zase pryč. To sídlo vyplením, vezmu si prachy a tradá, papa, lala. Jediný důvod, proč jsem tam jel, bylo, protože tam byl úkol, abych dobil to jedno sídlo, jenže já jsem tam dostával tak velký přirozený ztráty, že bych nestihl vytvořit oblíhací věži a beranidlo. Protože z nějakého důvodu to začalo dávat přirozený ztráty během obléhání. Dřív to nikdy nedělalo. Dřív měl vždycky člověk... neměl přirozený ztráty při obléhání. Tak, nice. Pleníme hezky. Paráda. Tak. A my se podíváme zase, kam až můžeme odjet. Ty jsi Guderian, ty jsi náš kouzelník, to se bude hodit. Mystifikační miasma, máme nějaký kombinovaný kouzla bestí a těch temných elfů, vysávání duší, šance. Tak, to dáme tohle. Kde ona má tu armádu? Tady je ta Verora. To je docela nebezpečný. Se potřebuji dostat na moře zase. Což bude... ...celá blbé. Tak, uvidíme, jestli se vám povede utéct. Co ty, můj pokladníku? Jo, s tebou jsem jel na jich. Hele, poklad. Ale 10 tisíc. Hezké. No. To je v pořádku. To je v pořádku, Michale. Tady jsem vlastně nechtěl vůbec nic stavit, protože jsem chtěl počkat, až budeme mít celý to území. Protože já to možná skonfederuju, jestli se konečně ta frakce usmyslí k tomu. Zatím se k tomu nějak nemají. A... podíváme se na to. No teď nebudou chtít vůbec, protože jsme strašně padli v síle kvůli tý Aleriel. OK, takže konfederace... padá. Oh, Věží baba tady zabrala celý území na severu, to je nemilé. S tebou, dobrý. Jsme hodně zeslábli, no. To je blbé. King of Nehekara.
I bid you welcome. Ale... Ježíš, oni chtějí obranné spojenectví, ale chtějí, abych jim zaplatil, no tak to víš, že jo. To určitě. A Ivres tam jede. Počkej, já jsem je vlastně poslal, aby tam jeli, že jo, mám nějaký pocit. Jo. To si dělá srandu! Chcete říct, že já přijdu o celou armádu? Ale Real Kluj, zase další stupidní námořní bitvě ve Warhammeru 2. To je bomba. To je super, to mě těší. To jsem z toho velice nadšen. Velice nadšen, takže... Prohra 3-2-1 teď, ano, jasné. Těsná porážka, výborně. Jo, takhle, jemu zůstal jenom, vole, s jedním HPčkem ten jeho pitomej vůdce, jo. Aha, úžasný. Jsme přišli o celou armádu. Hezké. Skutečně hezké. Tak fajn. To je paráda. Kde je ta Verera? Jo, a tady mě budou zase stínat ty ztráty, protože je tady bouřka. Aha, takže přijdu i o tuhle armádu asi. Jak dlouho bude trvat ta bouřka? To tady nepíšou. To je skvělé. Ježíš, zasvěcení, veřejný pořádek, rychlost, velení, náklady na udržování. Vozy ne, strážce možná, pro draky nevím, kupiní klučišníky. Kurnovi. Radší prince, ne. Iše, tam má kopijní klučišníky, máme Iše, tak zda. Nazdar bazar. Jo, námořní bitvy jsou tady hodně blbý, protože námořní bitvy jsou vypočítávány pomocí tý rovnováhy sil, takže víceméně náhodně. Já věřím, že tu bitvu bychom možná byli schopni vyhrát, sice třeba jako s těžkýma ztrátama, že bychom přišli na třeba celou armádu skoro, ale vyhráli bychom ji. A ne, ono se to musí, hlavně se to musí řešit automaticky. Oni ne, bláho, aby udělali třeba mapu plácnu jakože na lodi, jo? Že by byla jako lodní mapa, nebo by byla jako u pobři, nebo já nevím, nějak by to šlo udělat, nemusel by udělat čistě námořní bitvu jako ve stylu Empire Total War, kdyby bojovali proti sobě lodě, ale že by prostě se bojovalo na nějaký mapě ve stylu lodě nebo moře nebo něco takového plácnu. Nebo třeba na nějakého ostrova nebo něco, klidně, proč ne? Ne, oni to vyřeší tak, že se to bojuje automaticky. Takže třeba skejvení proti vzdešeným elfům, nebo skejvení vlastně proti všem armádám nemají absolutní šanci, protože jedna jejich armáda je slabší než všechny ostatní a navíc námořní bitvy nepočítají s posilama. Takže když máte dvě armády vedle sebe, tak stejně bojuje jenom jedna armáda. Úplně nesmyslně udělaný. To je nesmyslně. Bude zítra Jurassic World? Zítra Jurassic World nebude, protože zítra nebude stream. Takže Jurassic World bude pravděpodobně někdy až v úterý nebo ve středu. Okay. Skvělý. No tak hlavně, že tady mám spousta peněz, kterým jsou teďka k ničemu, tak nějak docela asi. S tebou tam zajedeme, nebo to vezmeme s tebou?
Ať to vezme tam ten. No, vezmi to ty. Jo, tady budeš mít taky přirozený ztráty, úžasný. Přirozené ztráty pro všechny. To stříbrný helmy máme? Jo, počkej, ne, měli jsme vlastně. Jsou všichni mrtví. Tohle chci určitě postavit. Můžeme někde něco ještě postavit? Nemůžeme nikde nic postavit. Máme všechno tak nějak jako všude postavený. Respektive čekáme na růst, až budeme mít. OK. Kdy můžu naverbovat zase tu naší chudinku malou vírpitomy? Jedlo, 4 kola. Fuck me. 4 kola ještě. Dobré no, 4 kola. Si počkáme no. Doufám, že na nás mezi tím nikdo nezautočí. Jako ta Verera, ta nevím kam zmizela. Se někam zatoulala. Já nezatoulala, ta na nás útočí teďka, paráda. Ale bouřka zmizela, to byla taková jednokolová bouřka, to je dobrý. Tak to zkusíme sem. A... jo, to vím Michale, že bych mohl, nechtěl jsem, ale asi mi nic jiného nezbyde, protože tohle to je docela hrozba, i když obyčejný šlechtic se tomu asi těžko bude moc postavit. No jo no. Tak to postavíme tady. Ono problém je, že utratím víceméně zbytečně, když mi to asi jedno, máme dost peněz. Takže vzhledem k tomu, že hraješ jenom Warhammer 1, tak ve Warhammer 2 za vznešený elfy to chodí jinak trošku. Potřebuješ utratit vliv, který je dost vzácný, aby si měl šlechtice, který má dobrý nějaký schopnosti, vlastnosti. Pokud neutratíš vliv, tak máš negativní vlastnosti. Takže třeba náklady na verbování jsou ještě o 15% dražší, což je super. Jo, nebo ještě máš pravděpodobnost úspěchu při předpadení minus 50%, což mě tak nějak asi netrápí, to bych mohl klidně použít. Nebo odolnost vůči střelám minus 10%, takže to je dost, velice a hodně na prd. Tady třeba, když zaplatím 15 vlivů, tak bude mít aspoň obranu zblízka 3, ale to se mi moc nechce utrácet vliv za tohle. My dáme tohle, pravděpodobnost přepadení asi úplně nehrozí. Já jí stejně smažu pak tuhle tu. Tohle šlechtice. Já to vím, Michale, já to vím. Děkuju. Já to vím. Jen nebyl důvod, že jo? Nebylo nic, co mě nutilo to dělat. Teď, ano, teď je tady důvod. 20 regimentový důvod. Předtím jsem klidně mohl 4 kola počkat. To bylo jedno úplně. Tak, co ty Ariel? Ariel, už blbnu z tebe taky. Ariel naverbujeme. Kdybych já tak viděl, ona měla ten bonus, no. To je to, co já právě nevím. Draka jí teda verbovat ještě nebudeme. I když to jsem právě chtěl, protože to trvá nejdíl, že jo. No. Já nevím, co ona má za... jestli to je na všechny draky, nebo jestli to je jenom na určitýho draka,
To teďka nezjistím, protože se na ní nemůžu podívat. Že? Potřebujeme lučišníky nějaký, a určitě potřebujeme sestry z Avelornu, to je jasný. Budeme potřebovat stříbrný helmy, to je těžší jízda, že jo. Úderná jízda, no jsou všechny úderné jízdy, ale stříbrný helmy s helmy se štítama, obrana zblízka mají větší obranu zblízka. A tohle je lehká jízda v podstatě, jasný. Dáme dvě tyhle jezdecký. Dáme dva pařáty, ty potřebujeme, ty jsou nejlepší. A to je tak nějak zatím všechno, uvidíme příští kolo. Nemá cenu verbovat takhle nějak dopředu zase. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Ty stínoví válečníci mě zajímají, ale úplně se mi do nich nechce. Ono to je něco, jak mají ty korzáry, nebo jak se... Ne, korzáry. Temní elfové mají něco podobného. Nulový armor, mají plížení a to má 30 armor. Ale má to dostřel slušný. To jsou takový stealth střelci. 180 dostřel je teda brutální. To si myslím, že bude mít nějakých 100 nebo jenom 80. Síla zbraně 28, síla zbraně 31. Dáme loternskou stráž námořní se štíty. Asi to dáme takhle. Tři regimenty pěchoty, uvidíme. Tady máme ještě těžší dračí prince. To je až moc drahá. Až moc drahá pěchota. Pěchota jízda. Samých 10 000 všude. Zajímavé. Making wave. Can I offer assistance? Sailing away. Všude samý poklad. Dobrý, postavíme to tady, tady vylepšíme tohle. Když už můžeme, tak to uděláme. Sice mi to teďka asi zničí, ale ujiš. A já, když se odkliknu kolo, tak si v rychlosti odskočím. Nazdar, Funny Death, vítej. Argent vykonal oběť Matlanovi. Paráda. Strážci hub byl zničený. Tlaxtlan byl zničen. What? Někdo vraždí ještěry. OK. Nejhorší, že my nemůžeme v podstatě nic stavět nikde. Máme spoustu peněz, ale nemůžeme nic stavět. Tak, Verona to byla kapela nějaká, ne? Nebo něco. Verora se nám vylodila. Tohle se nám tvoří, takže my v podstatě nemůžeme teď nic dělat, protože nemáme s kým. Protože jsme o všechno přišli. Bomba. A tenhle Yoda ještě tak pomalej, že bude trvat fakt docela dlouho, než se někam dostaneme s ním. Stejně budu potřebovat ještě nějakou armádu, která to tady bude to nějakým způsobem obstarávat. Svitek vysávání. Tenhle ten Yoda je... Ten je hodně dobrý. Dogmatický. Přísný. Z toho bychom mohli udělat nějakého docela pěšáka dobrýho, nebo vůdce pěšáků s pěchotní armádou. Možná pošlu zpátky. Na té cestě taky bude sbírat, tam je dost pokladů cestu zpátky a ono to trvá, to bude trvat hodně dlouho, já si musím koupit dalšího, ale já nechci, to je to, já nemám vliv na to, abych koupil někoho dalšího. A nemusím já... Vliv jako určitě utrácet nebudu, teda za novýho šlechtice.
Ach jo, tenhle scén je o tom. Dobré, no. Hele, my můžeme upgradeovat bránu. Paráda, to jsem potřeboval vidět. Přes ty brány on se nedostane, s tou, ta Verora se nedostane. Tam jsou posádky slušný. Tohle jsem myslel, stíny. To je stejný jako... stínoví válečníci. No, zní úplně stejný. Akorát stíny a stínoví... Stíny mají dostřel 130 jenom, tak. Jsou horší ještě ke všemu. To jsem mohl teďka vykonat. Sakra, zkušenost pro sestry z Avelornu. A služebnice. Máme služebnici. Náklady na verbování pro hotely a chraceřské... To je náklady, zkušenosti ale. Dáme oba obřady. A počkej, ale tohle teda zrušíme, bohužel, OK. A ono se to totiž nezapočítá. Nazdar Drizde. Vítej. Já můžu jenom jednou za... jednou za pět kol, fakt jo. Já jsem nikdy vlastně nedělal dva obřady po sobě takhle. Tak jo. Dobrý, dáme tebe dvakrát. Holky dvakrát. Jo, vidíte to, tyhle dvě armády bych mohl. Ale ty dáme až nakonec, aby jsme neplatili zbytečně za ně. Takže dvě místa si necháme. I když nájezdníky z luky tady v téhle armádě úplně asi jako ne to. A tyhle ty kopíníky tady taky asi úplně jako neužiju. Se nehodí do té stavby té armády. Začíná mě lehce štvát. Na Steamu se neustále někdo připojuje, odpojuje, takže to vypneme. Tak, jdeme dál. Pařmen, vítej, díky za follow. Vítej. Jasně, teď jsem to... 5-10 kol tam nic nestavím s tím, že teda uvidíme po konfederaci. Tak teď zjistím, že konfederace už jako padla, že jo, tak tam něco konečně postavím. A Verora jako na to zautočí. A ta armáda, to si dělá srandu.